lidi udělali, kdyby vám takhle úplně totálně šíleně ukradli nějakou přítelkyni? A nebo samozřejmě přítele, že jo? Co by vás prostě napadlo, co byste prostě v tu chvíli udělali? To budeme dneska řešit, protože tady máme dneska novýho zase Stickmana, máme tady Stickman Story a jde v podstatě o to, že budeme dneska muset zachraňovat naší přítelkyni, naší Stickmanovskou přítelkyni a vlastně v reálně předpokládám, že tam bude i další jako nějaký jako rozvoj příběhu, uvidíme jak to dopadne. Pokud vám bude líbit jako vždycky, hoďte samozřejmě like, protože minulý Stickmanovský příběh se vám celkem líbil. Vím o tom, že jsme ho nedodělali, nebojte se, někdy v budoucnu ho samozřejmě doděláme. Tak či tak, jdem se o to vrhnout, hned na začátek máme první level, kde máme teda samozřejmě pana Stickmana, který se rozhoduje, jestli použije momentálně teda koloběžku nebo auto na to, aby toho týpka dohnal. Já si myslím, že asi nejlepší by bylo auto, schválně jak to dopadne. Vezmeme si teda auto a... Poslouchej, do čeho narazíme, už to úplně... Ne? OK? Auto bylo správná varianta, tak dobrý, tak pojďme teda dál. Level 2, OK. Máme tady evidentně auto, neříkej mi, že já budu muset asi... musím vybírat jakoby, kudy pojedu? Ne, OK, pojedeme buď rovně nebo doprava. Já bych to možná viděl, že pojedeme asi doprava. Ne, tak doprava je ta špatná varianta, skvělý. Už máme teda, ne, zase doprava, já jsem dal špatný tlačítko, protože jsem si myslel, že to je tady na té straně, sakra. Takže máme to rovně, chápu. Prostě projedeme mezi autama a na pohodičku, je docela zajímavé, že hlavně to auto tam předtím jakoby vyjelo, tak tentokrát tam nevyjelo, že to je docela zajímavý. To byla ale první část tohohle levelu, teďko se ještě evidentně asi budeme znova muset vyhybat. Takže, jak to dopadne? Počkej, co? Máme tady evidentně nějakou jako překážku na trati, tak to možná vidím asi na tom, že buď to teda přeskočíme autem, což teda nechápu jak, anebo vylezeme z auta, já to vidím asi na to, že vylezeme z auta a... Vážně, děláš si legraci? Že tam zrovna někdo projel úplně neskutečnou rychlostí. Jakože tady ta varianta nefungovala, tak budeme teda muset dát tady toto, že to prostě má projedem, nebo asi spíš přeskočíme s autem, což teda nechápu, jak ten týpek to teda udělal. Ale okej, okay, jo, Stickman je náš zachránce. Nice, parádička, takže máme level za sebou a level 3. To by mě docela zajímalo, co se teďko sakra bude dít. Vystoupili jsme teda z auta a nejspíš teda tady máme nějakou ochranku, která hlídá teda nejspíš ten barák, ve kterém asi je ta ženská. Takže co uděláme? Dáme mu buď granát nebo ho podplatíme, abych ho podplatil spíš, jo? Yes, to prostě funguje. Dáte lidem peníze a čau kámo, měj se, jsem tvůj šéfík teď já. Co použijeme? Výtah nebo schody? Já bych to dal na ty schody. Zkusíme schody, uvidíme, co se bude dít. Doufám, že tam je něco. Yes! Správná varianta taky. A pozor, mám tady ještě tentokrát nějaký lasery, kterýma se musím nějak propléct, nevím, možná je podlést. Já bych to spíš podles. Nikdy nevíš. To si až legraci. Vážně ze zásuvky, vážně. Takže prostě ty lasery musíme přeskočit, jednoduše, jako nic víc v tom není, jako no, jako docela zajímavý, že z té zásuvky to vylezlo, to bylo fakt divný. Takže toto máme completed a pojďme se vrhnout na level 4, uvidíme, co se tentokrát teda bude dít, nevím, odkud jsem teda sebral zbraň nějakou, ale musíme si evidentně asi zvolit nejspíš nějaký dveře. No jelikož zvenku ta budova byla modrá, tak bych to možná viděl na ty modré dveře. Tak uvidíme, co se sakra bude dít, když otevřeme modré dveře. Nevím, jestli to je on, co jí ukradl. Trošku mi to nejde. Jo, počkej, je to správně. Jo, je? Hustý. Takže nejdřív... nevím, to dýpka vezmem. Myslím, že jsem to udělal správně, podle mě. Jo, je to správně. Týpek teda utíká a my ho musíme nějak dostat, ten zvuk, bože. Dostaneme ho nějak, nebo... Podaří se to? Prosím, řekni mi, že se to podaří. To si jašle, graci. Já to vidím, že ho zastřelím. Pojď. Jak si jašle, graci. Tak seš demen, Stickmane. Tak seš demen, vážně. Prostě týpek na ní tam čuměl a místo toho, aby prostě střelil, tak místo toho on jí prostě podříznul. To je fakt skvělý, to je fakt úžasný, ty gráso. Já to udělat se jí znovu se. Takže teda tu zbraň teda musím odhodit, předpokládám, že tou zbraní ho asi nejspíš jakoby nějak, jak to říct, what? Co se stalo, sakra? Já úplně si říkám, jako co to? Počkej, takže znova tady máme teda tu zbraň. Zase jsem si tu zbraň, ne, já jsem ji teda položil. OK, OK, OK. Položili jsme zbraň. No a co se bude dít teďko? On neustále teda jí má u sebe. Jo, a teďko hrajem za ní. To je hustý. Takže ona teda může udělat teda pár věcí. Buď ho teda kopne do nohy, anebo ho kousne. To by možná mohlo fungovat tím, že ho kousne, takže mu ta zbraň vypadne z ruky, jo, tak schválně. Ne.
úplnej opak. Takže musíme teda udělat to, že bychom ho teda kopli, jo? Kopni ho do nohy. Wow. To je zase zvuk. To je zvuk do hajzlu. OK, a teďko ho můžeme fláknout. Nice, dělej. Doufám, že mě teda nebo nedostane. Nice. Porazili jsme ho, parádička. Ještě a tady máme teda ale třetí nějakou věc, třetí bodík. A teď jako podle mě jestli si použijeme tu motorku, anebo auto asi ne. Já vezmu motorku. Já jsem celkem zvědavý, jestli bude ta motorka fungovat, podle mě asi jo. Vypadá to, že to je asi doma jako v pohodě. Jo, je to v cajku. Tak dobrý, jsem rád. No, OK, level 6. Odjíždíme krásně s naší paní Stickmanovou a ona teďko mluví o tom, že bych chtěla peníze, barák, auto a šaty, jo? Že pojedeme asi nejspíš do banky a neříkejme, že pojedeme teďko vykrát z banku, ty krásy, jestli jo, tak to by mě fakt docela dostalo. Jsme teda u banky, tady hoře koukám, že budeme mít teda dvě mise a musím se dostat asi nějak dovnitř, tak jako policajt schválně. Co se stane, když půjdu dovnitř jako policajt? Jo, mě vlastně takhle dechaj. Jasně, takže stealth postup, dobré, to se mi podařilo. Ale co teď, jak se dostat dovnitř? TNTčko nebo zbíječka, dáme zbíječku. Schválně se stane s zbíječkou. Já jsem ale v kanále, ne? Nebo udělal jsem správně? Kam fakt jsem to dal, jo? Já nevím teda jako kam jsem se dostal, mě přijde, že jsme v kanálu. No a v levelu 7 se teda asi nejspíš teďko dostaneme dovnitř do té banky tady pomocí toho žebříku, že jo? Takže, nebo pomocí dveří? OK, já bych to teda viděl na to, že teda půjdeme vpravo. Uvidíme, co tam najdem. Schválně, protože toto vidí i on sám, je takový jako nervózní, takže to mě celkem docela zajímá, co se bude dít. Otevřeli jsme dveře, úplně totálně na pohodu. Co tam je? Hele, správná cesta, docela se docela divím. Ale co teď? Je tam nějaký týpek a mám říct, že jsem od policie, schválně? My jsme policajti, jo, kámo. Dobrý, jo, tak je v pohodě, tak jde, jo, tak to si dí. Kdybych ukázal nůž, tak moc asi jako šťastný nebude, že jo. A my se teďko v tomto případě teďko dostaneme teda k těm sejfům a použiju asi zbraň, uvidíme, co udělá zbraň. To je jako laser nějaký, ne? Oh, pěkně, kladívko by bylo fakt jako úplně na prd, co si budem. Takže zbraň byla úplně na pohodu a teďko jsme se teda dostali teda k všemu možnému, ke zlatu, k penězům. Hustý, docela bych taky bral, co si budem? Kdo by nebral, že jo, co si budem? No, OK, co ale teda vezmem? Peníze nebo zlato? Já bych to viděl spíš na ty peníze, protože ona chtěla prachy. A ne zlato. Já už to vidím, že kdybych vzal zlato, tak to bude sakramentsky těžký, že odtamtud neutečem. A ona bude nespokojená. Máme teda peníze? A jo, nebo cuť. V dalším levelu uvidíme, co se teda bude dít dál, schválně. Musíme si asi spíš samozřejmě zase vybrat cestu, kudy půjdem. Což je takový jako no dilema, takže a půjdu rovně. Uvidíme kam se dostaneme, když půjdeme rovně, já fakt jako v tu chvíli teda nevím, jo. OK, ne. Proč si mám sakra vybrat cestu nahoru nebo dolů? Kam půjdem? Já bych teda tentokrát asi použil zase výtah. Předtím to byly schody, co jsme použili. A bylo to takový, jako by to bylo fajn, ale no těžko říct, možná z toho výtahu někdo vyleze, no. No. Jsem si to myslel, že z toho vyleze policajt, to bylo jasný. Takže tím pádem půjdeme po schodech, protože schody jsou prostě jistější, nikdy nevíš, že tam na někoho třeba prostě narazíš, že logicky, šmaria. Ale teda nechci jen říkat, s těma penězmama to musí být strašně těžký, takže... No, nechtěl bych, co si budem. Takže, jsme teda dál, ale nevím, proč jsme teda šli úplně takhle kompletně nahoru, i když vlastně vím, my jsme vlastně byli, že pod zemí, takže logicky. Level 10. Co se tentokrát teda stane? My teda tady máme teda evidentně heliport, jenže, no co teď? Neříkej, že mě jednou to zjistili, ty kráso, to si až legraci, ne? Buď můžu někomu zavolat nebo skočit. Třeba bychom možná mohli dopadnout na ty peníze, tak uvidíme, schválně, skočíme, jo? Co se stane? Dopadnu na peníze, nebo ne? Spíš ne, co? No jasně, no, to je špatně. V případě bych to asi viděl teda na to, že teda si zavoláme, já nevím, o nějakou pomoc, nebo... Máme vysílačku, takže si asi zavoláme jako tu holku, ta nám přijede na pomoc s helikoptérou. Najednou se to docela nice, jestli máme teda takovouhle holku, která vlastní helikoptéru. Kdo by to nechtěl, že jo, co si budem. Takže to jsme teda zvládli, docela se vidím, že po nich ještě stále teda nestřílej, takže zatím je to ještě v pohodě. A potřebujeme teda, buď teda jako, že ta helikoptéra bude jen takhle jako ve výšině, anebo má přistane, tak já bych to viděl spíš na to, že bude ve výšině. A my tam do toho jakoby skočíme, jo, protože to si myslím, že by mělo být, no, vidíte to sami, jo.
úplně v pohodě. Protože kdyby ona přistála, tak na 100% by nás dostali. To by, tomu bych úplně totálně věřil. Paráda. Takže letíme odsud. A teďko jestli mi teda dají ten, jestli mi dají žebřík. A nebo jako co tohoto, jako že ať mi pomůže týpek. Už to úplně vidím, že ten týpek mi dá nějakou ruku pomocnou. A potom mě schodí dolů, protože on by se bere samozřejmě ten bagel. Takže dáme spíše si ten žebřík. Dej mi žebřík. Nice. A máme to dobrý. Jo? Evidentně jsem to dal asi správně, protože měl jsem asi docela dobrý jako ty, jak to říct, dobrýho předtucha, nebo tucha. Ochávám se. No ale co s těma penězma mám teďko? Máme level 11, takže máme tady teda tu holku, která je do nás úplně totálně zamilovaná, takže parádička. Počkej, najednou přišel nějaký zloděj a oba dva se teda bojíme. Buď ho teda zmlátím, uteču, anebo mu dám teda tu peněženku, nebo kabelku, jo. Já si myslím, že na 100%, když bych ho chtěl zmlátit, tak on má teda nožík, takže to není moc dobrý. Když uteču, tak jako jí tady nechám o samotě, ale tak dáme mu tu peněženku, jo, schválně. Co se stane? Ona byla naštvaná. Teď to je špatně. Tak zkusíme utéct třeba, nevím, co se stane, na, vem si jí. To si dáš legraci, že ona mě zmlátila pod patkem jenom za to. Takže fakt jde o to, že ho, já ho mám zmlátit, jo. Já jsem se bál předtím celou dobu, že by to spíš bylo o tom, že by on mě právě jako pořezal, no tak evidentně ne. Tak ho jdem zmlátit, uvidíme jak to dopadne. Evidentně v pohodě? Já jsem nečekal. Takže můžeme pokračovat hezky krásně v naší cestičce. Teda nechci nic říkat, ale oni teda jako byli předtím tam a najednou ječko jdou dál, no zajímavý. A pozor, najednou jsme našli, že jsme teda jako hledaný. To není moc dobrý, takže pojďme to teda zamaskovat schválně. Nakreslíme tam nějaký blbůzky. A jo, s knírem. To nejsem já, no. Dobrý, v pohodě ničeho si nevšim. Nádhera. Protože jako ten, že ne, ale pytlík teda nevím, jak by fungoval, no. OK, pojďme teda dál. A kdo, nebo co tady teďko se bude dít? Mám tady auto. To ale není naše auto, ne? VTF, co je ten pavouk? Nevím. Já teda otevřu dveře, mám jako otevřít dveře, předpokládám? Nebo prostě někam odjedem? Správná varianta? Vážně zajímavý. Takže tak, já myslím, že teď v tom bychom to tady krásně jako mohli ukončit. Příběh je celkem zajímavý, furt se to neustále rozrůstá někam dál, což mi se docela líbí, ale budeme když tak pokračovat někdy příště. Takže se zatím mějte a zatím čus.